číslem 14 se zatím nachystá Kuromaru a jeho postava Geralda of Rivia ze hry The Witcher 3 Wild Hunt. Můžeš, Kuromaru. Páni, wow. To bylo prostě úžasné. Ukaž nám, ještě jednou, ukaž. Hlava. Úžasné. Já se tě zeptám, co budeš teďka s tou hlavou dělat? To jako neznámý starostovi města, který mi dá odměnu za zabitého Griffa. To bude mi radost, co? No, bude. A nevyčíslíš si aspoň předtím, třeba, aby nemoc nekrvácela? Tak já dostal zakázku zabít Griffa a přinést toho hlavu. To je celý. To asi jo, no. Krev, nekrev, že? To je jedno. No. Jo, máš něco na hlavě? Jo, všimnul jsem si, jo. Říkáš ty. To asi jo, no. Super, já děkuju. Judges. Yeah, very good moving skills on the stage, and your skills with Shore is also pretty awesome. And we all of the need zooming work on all the letter parts, and especially the chainmail. I know how many hours it takes to put all the rings one by one and attaching them together. So, really good job. Thank you. Super, tak my děkujeme za to, co není. Bylo to skvělé.